Zavoláme mamince k jeho dědičce, že? Za maminku. A za tatínka je. Pepper steak. Pepper steak? Pepper tady není. Pěkná zástěna, co používá v dílně. Hele. To bylo steplý, Ali. Má to akorát. Plné palbě. Nebo, já zase nejsem důležitý. Rozhodčí. Myslíš, že by si kluci od Jerryho neuklidili pokoje? Od Jerryho, to je možný. Hej, bude letecký den, ještě jedna pětka. Tak jsem už říkal, že by mohl být. Taky máte vystudovanou zemědělskou střední, jak tady je Víčka? Taky je léčíš na půli. A Víčka jim vždycky dá do ruky pluh a pošle na půle. To je hrozný, co se děje, co se děje? Všude zombi! Ještě jednu, ale tak ne. Já nechápu proč. Ale tak jo. Já jsem to tiskej, že tam to, ale to bylo to. No, jako občas, jako pohádky povídá děte. Jo, jako on, že takový, jak on říká, jak budrý strýc z venkova, jo? No, stop, tak tamhle, v hlavě. Ne, další. Ale to je jiná. Název, jak se jmenuje přesně. Dobře, správně. Prosím, chváláš jméno. Helmut. Už zase?
Máme tamhle slečna v modrém tričku. Jak? Šrek. Ne. Druhá. Ne, tam byl někdo vzadu. Cože? Ne. Kdo byl ten třetí? Já jsem se trošku. Já to nehlásil trošku někdo. No. Filipku. Ne. Ano, tamhle slečna. No, tam vzadu byla, jako první ruka. A teď už nic. Jak je to tancování na tom bojový tanec? Tak to nevím. Bojový tanec to asi není to. Příště ne. Všimejte si detailů, jo? Všimejte si detailů. No? Ne. No, tady slečna. Ne. Jo. Ježíš, ten jaký divoký. Ne. Já. Ne.